Z Kyticí Rudých Růží očekávali dnes krátce před 10:30 na hranicích Píseckého okresu zástupci pracujících příjezd generálního tajemníka ústředního výboru KSČ, prezidenta republiky Gustáva Husáka, který dnes zavítal na pracovní návštěvu Jihočeského kraje. Soudra Husáka uvítal vedoucí tajemník Jihočeského krajského výboru strany Miroslav Slavík, předseda Krajského národního výboru Miroslav Šenkýř a představitelé okresu Písek. Hned první minuty této návštěvy začaly informacemi o průběhu letošních žní. Vidím, že je všechno posačeno, tak se bude peštět. No tak můžeme už taky ohlásit, že v podstatě ukončíme sklizeň dost úspěšně. Myslíme si, že nejen překročíme státní plán, ale že sklidíme také v takovém čase, abychom zabránili ztrátám. Máme více jak 70% sklizeno a v kraji, ano. Trošku nám bude dělat starosti ta šumavská část, ale tam budeme koncentrovat teďko kombajny. Máme 2000 kombajnů, takže to den ode dne dost ubývá. Myslíme si, děláme tak kolem těch 7 až 9% denně.